Nazdar šoptyťáci, v dnešním díle vám řeknu, jak odstartovat na Facebooku virální příspěvek. To je takový příspěvek, který má hodně lajků, komentářů, nebo ho lidé hodně sdílí. Dneska si řekneme, jaké typy, jaké formáty, jaké emoce nejlépe fungují a jak si ten příspěvek můžeme naplánovat tak, aby se nám začalo dařit. Sledujte dál ShopTV. Řeknu vám několik důvodů, proč byste měli vážně přemýšlet o Facebook příspěvcích, protože to pro vás může být ta jedna z nejlevnějších reklam. Jeden ten důvod, proč usilovat o to, aby příspěvek se stal virálním, je, že vám to může pomoci v konverzích. A ta konverze nemusí být až ta poslední, že už se děje nějaký nákup, výměna peněz za zboží nebo za služby, ale že to je třeba fanoušek té Facebook stránky. Je to ten první krok, který s vámi ten návštěvník udělá. Buď to se z vašeho návštěvníka stane fanoušek Facebook stránky, může jí sledovat, nebo se připojí k newsletteru, anebo ho zaujmete na nějakou akci, kterou budete pořádat v jeho okolí. Asi se mnou budete souhlasit, že každý návštěvník není stejný. Některý návštěvník chce rovnou nakoupit, ale některý se ještě rozkoukává, přemýšlí, zvažuje, jestli nakoupí u vás, nebo jestli se obrátí ještě na konkurenci. Když zaujmete, návštěvník se s vámi seznámí, začne tam vznikat nějaký vztah a už máte snazší způsob, jak mu něco nabídnout. Už to není jenom taková ta nabídka z letáku, taková ta neosobní, ale je tam nějaký vztah. A to nám zkracuje nákupní cyklus, člověk bude méně váhat, aby si u nás nakoupil. Stát se autoritou v oboru je asi snem každého e-shopaře. A samozřejmě můžete na sebe upoutat pozornost, zaujmout užitečným obsahem, formou Facebook příspěvku. Díky tomu můžete za čas, pokud se tomuto tématu budete věnovat dlouhodobě, získat status autorita v oboru, tím pádem návštěvníci za vámi půjdou s dotazy a budete pro ně důvěryhodný zdroj, no a potom si u vás můžou nakoupit. Když budete mít dobře e-shop nastavený z pohledu SEO, to znamená, budete mít dobře udělané kategorie, budete mít dobře popsané produkty. V jednom z dílů jsme si říkali o popisku produktu, jak důležitý je třeba právě pro vyhledávače. Tak se také může stát, že virální příspěvek přivede návštěvnost i na váš e-shop. No ono se to stane, protože lidé, když jsou inspirováni zajímavým obsahem, tak se rozhlídnou po vaší Facebook stránce, tam najdou odkaz na e-shop, nebo najdou v nějakém z dalších příspěvků, jeden z mnoha můžete udělat i reklamní na nějakou nabídku, na nějaký produkt ve vašem e-shopu. Samozřejmě nedoporučuji dávat každý den máme dneska něco nového v e-shopu, to nebude tak moc fungovat, lidé se přichází na Facebook hlavně bavit, ale když je dobře budete inspirovat, když se o vaši skupinu fanoušku budete dobře starat, tak právě virální příspěvky můžou podpořit i organické vyhledávání. Jeden z neposledních bodů jsou nízké náklady na jakoukoliv další propagaci. Když dobře se staráte o svoji Facebook stránku, budujete značku. To není to stejné, jako když dáte peníze do PPC reklamy, protože když je tam přestanete dávat, tak na vás všichni zapomenou. Na Facebook stránce udržujete vztah se svými fanoušky a budujete si místo, kde můžete potom dělat reklamu. A podíváme se na populární emoce, které příspěvky obvykle mají a které nejlépe fungují k tomu, aby je lidé sdíleli, lajkovali a komentovali. Takže máme tady hrůza 25%, hněv 6%, no takové ty katastrofy a ono to prostě táhne pozornost. Ale podíváme se, že to není to nejsilnější. Máme tady smích 17%, pobavení 15%, radost 14%, empatie 6%, smutek 1%. Na smutné příspěvky lidé moc nechtějí sdílet. Překvapení 2%, ostatních 15%. Takže když se podíváme na celkový obrázek, tak lidé rádi budou sdílet příspěvky, které je nějak zaujmou. Může to být něco jako katastrofa nebo kauza. Ano, rádi sdílíme nějaké kauzy, ale hlavně sdílíme příspěvky, které jsou pozitivní, které mají vtipný náboj a nějakým způsobem nás zaujali, takže si budeme myslet, že můžou zaujmout i naše přátele a proto je budeme sdílet. A jaké vlastně typy příspěvků, které obvykle bývají virální, existují? Tak může to být humorný příspěvek, to jsou různé parodie, vtipy, pranky nebo karikatury.
emociální příspěvek, to je zvířata, vztahy, odvážné činy, polarizační, jednonázorový, kdy manifestují nějaký svůj názor a jdu proti všem třeba. Úlohový, vyřeš nebo uhodni na obrázku, nebo najdi na obrázku něco skrytého. Reklamní, to je product placement, kampaň, může to být třeba i vtipně pojato a někde může být uschován nějaký produkt, třeba můžete vyfotit nějakou fotku z nějaké situace nebo z nějakého filmu a umístit tam svůj produkt a budou fanoušci hádat, kde ten produkt třeba je. Populární, to bývají obvykle příspěvky, které mají v názvu třeba nejlepších 5 třeba restaurací ve městě, nebo nejlepších 10, top 5, top 10. Recepty na úspěch. Recepty na úspěch jsou hodně sdílené. Bývá to i takové to motivační video, nebo to může být nějaká call to action typu zhubněte za týden 5 kilo. Návod. Výzkumný obsah. Vědecké výzkumy, nějaké průzkumy trhu také jsou sdílené. Slibující. Slibující příspěvky jsou typu získej dívku snů za 14 dnů. Nějaké takové názvy, něco podobného, jako můžeme vidět třeba na ulici, v nějaký bulvár nás taky láká nějakým titulkem. Naléhavý obsah. A naléhavý obsah může být volání o pomoc, může to být sbírka na nějakou dobročinnost, anebo třeba na nějaký na třeba vozíček pro nějaké dítě, které nemůže chodit, nebo to může být třeba útulek pro psy, který kombinuje ten smutný emociální obsah právě s tím naléhavým. Všichni spí a vy jste zrovna dostali geniální nápad na Facebook příspěvek, tak si ho naplánujte. Vedle tlačítka zveřejnit rozkliknete šipečku a naplánujeme příspěvek, ale na jakou hodinu ho máme naplánovat? Tak to zase zjistíte v přehledech, příspěvky a kdy jsou vaši fanoušci online. Zjistíte to důležitou informaci, kdy a jaké procento vašich fanoušků je zrovna v kterou hodinu denní nejvíc na Facebooku, kdy mají zapnutý Facebook. To neznamená, že jsou na vaší Facebook stránce, ale jsou obecně na Facebooku. Tím pádem se zvyšuje šance, že když zrovna budu v tu dobu publikovat, že můj příspěvek uvidí na té timeline. Už teď máte inspiraci, jak si můžete vytvořit svůj vlastní virální příspěvek. Tak si do toho dejte. Pamatujte na to, čím víc toho uděláte, tím víc si toho vyzkoušíte. A nezapomeňte, že na ShopTetu postavíte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj!